Ahoj, vítám tě v dnešním videu, kde se budeme zabývat tím, co je to vůbec prompt a co je toto prompt inženýrství, o kterým se dnes dočtete všude na internetu. Prompt je svým způsobem vstupní text, který zadáte umělé inteligenci typu chatbot, který vám pomáhá nasměrovat chatbota k té správné odpovědi, respektive k té odpovědi, kterou hledáte. Chatbot můžete představit jako takového asistenta s umělou inteligencí který zvládl přečíst téměř všechno, respektive zvládl přečíst téměř všechny knihy, co jsme jako lidé napsali. K tomu ještě miliony webových stránek a sta tisíce studií. No a teď si představte, že jste to byli vy. Dobře, trvalo by vám to asi 300 let, než byste to všechno přečetli, ale pokud byste ty znalosti měli, a já jsem se vás zeptal příliš obecně nebo příliš jednoduše, jak byste věděli, z jakého oboru zhruba odpovědět. S umělou inteligencí je to zhruba stejné. Prompt je vlastně způsob, jak nasměrovat četbota do té obrovské knihovny, přesně tam, kam chcete, aby místo odpověď z otázek biologie tahal otázky z oblasti chemie nebo z toho tématu, které vás zajímá. To znamená, prompt inženýrství je vlastně umění, jak komunikovat s umělou inteligencí tak, Abyste získali co nejrelevantnější odpovědi na téma, které vás zajímá. Pokud se prompt inženýrství, nebo prompting, nebo vytváření textů a zadání pro umělou inteligenci naučíte dobře, ušetříte spoustu času a získáte skutečnou asistentku, která bude mít rozsah znalostí, který vysudce převyšuje váš rozsah znalostí i všech, kterých byste mohli v průběhu života získat. U promptů je důležité si pamatovat, že jak se do lesa volá, tak se do lesa ozývá. To znamená, pokud jste se setkali s tím, že jste někde na internetu viděli, jak se někdo zeptal umělé inteligence a získal velmi stupidní odpověď, na které se snaží ukázat, jaké umělá inteligence hloupá, svědčí to pouze o hlouposti zadání a hlouposti toho promptu. Protože pokud máte takhle obrovskou knihovnu a zeptáte se na takovýhle rozsah znalostí, Odpověď bude příliš obecná nebo se nebude vůbec týkat tématu, které vás zajímá. Správný prompt umožní umělé inteligenci přesně se nasměrovat do té části knihovny, která obsahuje znalosti, které potřebujete, aby z ní vytáhla jen ty informace, které zajímaví právě vás. A když se podíváme na konkrétní příklady, jak takové zadání promptu velmi jednoduché věty, jako třeba jak zvýšení sazeb centrální banky ovlivňuje akciový, a peněžní trh může dopadnout, pokud použijete prohlížeč Microsoft Edge a jejich vyhledávač Bing. I ten umožňuje četovat. No a pokud zvolíte tvůrčího ducha, můžete vidět, že odpověď je celkem rozsáhlá, na druhou stranu není příliš ověřená. Vyvážená odpověď už prohledává internet a získává další odkazy, No a velká přesnost zaručuje stručnou odpověď a několik odkazů, odkud umělá inteligence čerpala. Pokud ten samý dotaz zadáte do ChatGPT, znamená četovací aplikace postavené na modelu GPT 3.5 nebo GPT 4, můžete tady vidět, jaký je rozdíl mezi starší a novou verzí. Nová verze je o něco obsáhlejší a dokáže poskytnout větší souvislosti v informacích, které hledáte. Ale toto je ukázka výsledku promptu, který je, řekl bych, základní, jednoduchý. Pokročilejší informace, jak zacházet s ChatGPT a dalšími aplikacemi založený na umělé inteligenci a na velkých jazykových modelech, vám ukážu v dalších videích. Toto je jenom úvod, abyste věděli, co to vůbec prompting je a jaké odpovědi vám může nabídnout. V dalším videu se podíváme na to, jak skládat prompty, tedy příkazy nebo otázky pro umělou inteligenci tak, abyste získali co nejlepší možná odpovědi a skutečně šetřili čas a nemuseli se neustále doptávat, abyste získali odpověď, kterou hledáte. Takže se těším v příštím videu.